Nazdar všichni, já vítám u dalšího videa z herních zajímavostí a dneska se podíváme na to, jak vznikal cover systém ve hrách. Hlavně takový ten third person cover systém, který teď všichni dobře známe. Tak jdem na to. No, na intro ještě budu muset zapracovat. Ještě než začneme, tak vám chci připomenout, že pořád běží soutěž s Yankee.cz, kde můžete vyhrát sluchátka, herní myši, herní klávesnice a spoustu dalšího vybavení. Takže v odkazu máte prostě popisek na tu soutěž a tohle video vám dost napoví u těch otázek, co tam ode mě jsou, takže to nejdřív zkoukněte a pak tam běžte. Já vám to ještě připomenu. Takže third person cover, neboli cover systém ve hrách, který je teď u každý third personový hry skoro samozřejmostí, ale dřív tomu tak nebylo a my se teď podíváme, jak to vlastně začínalo. Asi si říkáte, proč nám sakra ukazuje Space Invaders z roku 1978. Jo, je to blbost. Ale je to jeden z počátků toho cover systému. První hra snad bylo Gun Jack, kde jste stříleli jako kovboje proti sobě a byly tam nějaký překážky, který nešli prostřelit, takže to se bralo jako začátek, ale já všeobecně budu hrotit 3Dčkový hry, ne 2Dčkový, jakože jste se v nějaký 2D plošinovce mohli krýt zabednout, když po vás stříleli. Tam jiný krytí ani nešlo, protože to bylo dvojrozměrný. Většinou stačilo si kleknout, myslím, nebo skočit v těch hrách. Ale už i tak byl nějaký cover systém zavedený v některých z nich z těchto těch starších 2Dček. Posuneme se do roku 1995 k Time Crisis. Stará dobrá automatová střílečka, kde jste se pomocí tlačítka mohli přesunout do krytí a pak zase zpátky do střelby. Což byl za mě docela posun, protože jestli z vás někdo hrál automaty, tak víte, že tam bylo docela těžký se trefit, když to, jste to neměli napařený teda. Ale přejdeme konečně do těch third person her. Tenchu nebo Tenchu, teď nevím, z roku 1998, byla jednou z prvních, ne-li první stealthovou akcí na PlayStation 1. Hráli jste za samuraje nebo ninju, já popravdě moc o té hře nevím, vždycky jsem ji chtěl jako malej hrát, ale koukal jsem pak spíš jenom na gameplay. Takže tady byl první cover systém, kdy jste se mohli dívat přes rohy, čímž to vlastně haslo. Pokračujeme dál k Metal Gearu, bohužel nebyl úplně první, předběhlo Tenku, ale vyšli ve stejný rok, takže se tady nemůžeme bavit o kopírování. A věřím tomu, že Metal Gear Solid 1 se vyvíjel o dost díl, takže nemám to potvrzený, ale metal vyhrává. A není to tím, že jsem fanboy. Jedna z nejlepších her na PlayStation 1, která ovlivnila spoustu následujících her tím, jak měla udělaný příběh a cutscény. Cutscény byly dělané strašně filmově, nebylo to obvyklý do té doby tolik u podobných her. A co jsem četl v nějakém článku, tak to dost ovlivnilo i vývoj Mafie 1. Myslím, že to psal sám Bávra, že ho to ovlivnilo. Takže Metal Gear je fakt významná hra a pro mě prostě nostalgická záležitost jak svině. Většinu hry z Metal Gearu jste viděli prostě z top-up view, prostě z pohledu ze zhora, takže když jste se chtěli koukat za rohy, tak jste používali tenhle ten cover systém. Není to úplně furt ono, ale myslím, že se to počítá. Pokračujeme dál ke hře Winback Covert Operations. Bohužel Winback Covert Operations jsem vůbec nehrál. Hrajete za Jean-Luc Cougra, to je hrozný jméno, bože. Speciálního agenta, který je vyslán, aby infiltroval základnu teroristů, který se jmenují Crying Lions. Jestli jsem to dobře pochopil, tak celá hra se odehrá na jedné velké základně, co nám to asi připomíná, že jo? Je pravda, že tahle ta hra je dost inspirovaná Metal Gearem, ale ten cover systém byl tak dobrý, že Metal Gear 2 se inspiroval touhle hrou. A tohle je takový ten základní kámen, od kterého se odvíjelo všechno k tomu third cover systému. Není tam ještě nějak extra dodělaný, prostě se můžete krejt za zdi jako v metálu, ale můžete tady už vykoukávat a sypat. Ta hra měla dokonce dva konce, což měl vlastně i Metal Gear, ale o tom možná někdy jindy. A záleželo na tom, jak rychle se dostanete do té hlavní kontrolní místnosti na konci hry. Myslím, že po 3 hodiny, když jste se tam dostali, tak byl dobrý konec a jinak byl špatný nebo horší asi. Nevím, nehrál jsem to. Pokračujeme dál, jsme tady zase u automatových stříleček. Police 911 z roku 2000 měla cover systém, že když jste stříleli, tak vás snímala kamera nebo nějaký jiný motion senzor. Asi pravděpodobně kamera, že jo. Takže když jste se ukláněli nebo uhybali do stran, tak jste prostě byli v coveru. Další hra na seznamu je Metal Gear Solid 2 z roku 2001. Bože, na to, jak je ta hra stará, tak na dnešek pořád vypadá dobře, nebo aspoň mně přijde, že tak hrozně nestárne, jak některé starší hry.
mladší hry. Byla první hra, co jsem měl na PS2, ten cover systém už tam byl dost vylepšený. Pořád to jenom spočívalo v tom, že jste na rohu, vykoukáváte třeba, ale už jste taky mohli střílet. Tady v tom se samozřejmě hra inspirovala tím Winbackem, který se předtím inspiroval Metal Gearem 1. Což je docela dobrý, ne? Jinak musím se teda omluvit ještě Hideo Kojimovi, protože v předchozím videu o Iron Sightech jsem zapomněl na Metal Gear Solid 2, protože tam to míření přes Iron Sighty bylo. Sice jste u toho nemohli chodit a bylo to docela... Vy jste tam zamířili kostičkou, myslím. Nejste, držel se nějaký tlačítko na pohled z očí a pak jsem zmáč prostě výstřel a tím se zamířilo. Jakmile jste ale pustili to tlačítko, tak zbraň vystřelila. Nedej bože, že to byl automat. Ale mám za to, že ho šlo držet na půl, jenže to bylo hrozně těžký, takže kolikrát se mi stalo, že jsem prostě vystřelil, když už jsem nechtěl. No prostě byl tam a já na to zapomněl, takže se vám omlouvám a díky za připomenutí v komentech, protože jsem idiot. 2002 vyšel třeba Splinter Cell, kde taky byl third cover systém. No a máme tu Killswitch z roku 2003. Četl jsem si příběh té hry, ale je tak debilní, že vám ho ani nemusím říkat. Prostě jste nějaký super special voják, který ho ovládá někdo jiný. Prostě střílečka se special vojákem, ten příběh tam vůbec nebyl důležitý. Důležitý ale je, že to byla jedna z prvních her, kde jste mohli za překážkou vykouknout a střílet, anebo jste mohli střílet úplně naslepo. Vlastně četl jsem, že to je první hra, kde byl blind fire, což není pravda. K počátku prvku střelby naslepo skrytý se totiž musíme vrátit o jeden rok zpátky. Morning sunshine, good to see you again. Sleep well. Máme tu Getaway, městskou akci z Velké Británie. Je to prostě takový GTAčko z Londýna. Hra si od kritiků neodnesla tak skvělý hodnocení, ale mě to stejně bavilo. Hlavně, že se snažila být trošku filmovější a dospělejší tím, že tam vlastně nebyl žádnej hud. Nebyl vidět život, nebylo vidět, kam máte jezdit, nic. Bylo to vymyšleno celkem chytře. Když jste třeba pronásledovali auto, tak vám blikali blinkry podle toho, kde máte zatáčet. A nebo prostě, když jste někam měli dojet, tak vám to ukazovali blinkry, takže jste nepotřebovali mapu, nic. Mapa tam samozřejmě byla někde v menu. To je trošku mimo, ale máme tu víc prvků, které byly zajímavé. Tohle je jedna z her, kde byl takovej autohýl, o tom si povíme příště. Ale bylo tady to krytí za překážkou, z který jste mohli vykouknout a střílet. Ale taky jste právě mohli střílet naslepo, takže první hra, kde jste mohli střílet naslepo z překážky je Getaway. Děkuju. Netleskejte mi všichni za to, že jsem dokázal hledat na internetu a nevěřil jsem prvnímu článku, co jsem našel. Jsem debil. Teď se dostáváme k dosti známý hře. Pro ty, co to nevěděli, tak Gears of War z roku 2006 byl tou hrou, která tenhle ten prvek proslavila nejvíc. Chris Esaki, který pracoval na hře Killswitch, byl najmut Epic Games, aby pracoval na jejich cover systému v Gears of War. Takže borec z Killswitche to trošku roztáhl potom líc. Tady už jste mohli přeskakovat ty překážky, které byly nižší, mohli jste se přesouvat z překážky na překážku prostě jedním tlačítkem a už to bylo fakt vyřešený dobře. Vtipný je, že k tomu přesouvání mezi překážkami a krytím je prý dost inspirovalo Bionic Commando, kde jste vlastně tou bionickou rukou vystřelili háky a lítali po celém městě jak bionický, prostě jak bezruký Spider-Man asi, já nevím, čemu bych to přirovnal. A tím se vlastně Gears of War cover system stal základem skoro pro všechny third person hry dneska. Další z her, co prostě měli ty začátky cover systému, byl třeba Rogue Trooper 2006, Uncharted z roku 2007, Wanted z roku 2009. Docela dobrá hra na to, že to bylo podle filmu, prostě jako jednoduchá střílečka, ale mě to chytlo. Potom třeba i Vanquish, což je ale šílená střílečka, kde ten cover systém vlastně můžete využívat spíš jenom, když vám dojdou ty ability prostě a ta rychlost, jinak je to prostě masení. Tenhle prvek third person cover systému se samozřejmě dostali do first personových her. Jedna z prvních, vlastně první snad je Rainbow Six Vegas. A musím říct, že mě to docela baví. U těch single playerovek, že si můžete vlastně prohlídnout tu postavu, můžete se krýt. Podle mě to celkem zajímavý prvek v těch first personech. Napište mi, co si o tom myslíte vy. Popravdě není tolik first person her, který využívá tenhle cover systém. Příkladem bych řekl Brothers in Arms, Hell's Highway a Quantum of Solace, prostě bondovka podle filmu, kde je Casino Royale i Quantum of Solace v jednom. A tam mě to přišlo v pohodě. Je to zajímavý prvek,
Pak je to i pár FPS, kde zůstanete ve first person cover, když se zakrytím. To je asi tak všechno k tomuhle tématu. Ještě teda, jak jsem pročítal ty články a scháněl k tomu videa, tak dost lidí nemá rádo tenhle ten cover systém, nemá rádo tenhle ten prvek. Jako já chápu, proč je to štve, proč vlastně stačí se ho schovat za překážku, nasypat nepřítele, schovat se dolů, vlastně bych mohl přebít, když je to dvouhlavňová lupara, a zase nasypat nepřítele, přeběhnout do další překážky a tak dále a tak dále a tak dále. Stěžovali se vlastně, že to kolikrát kazí ten level design té hry, protože vlastně máte tam připravené ty překážky, abyste se za něma mohli krejt, a někdy to je jako pěst na oko nebo na dvě oči, tohle už je v píči. Nebo... co? Mně osobně to tak nevadí, pokud je to v singleplayerové hře. V mulťáku už je to trošku horší, vemte si jako třeba v PUBG, kdyby byl tenhle cover systém, ježišmarja. Jinak já s tímhletím prvkem nemám problém. Mně se třeba líbí spojení first personu a third personu, když jste v krytí. Hlavní problém teda vidím v tom, že tam je auto heal. Auto heal je podle mě hlavní problém těchto her. Když už se takhle krejete a máte auto heal, tak prostě ho tam nemusíte vypadnout. Já právě ani nejsem moc zastánce auto healu, ale o těch si popovídáme v příštím videu. OK lidi, to je všechno k tomuhle tématu. Napište mi schválně, co si myslíte vy o third person coveru ve hrách. Napište mi schválně, jestli jsem zapomněl na nějaký významný tituly, které zůstaly ve vašich srdcích. Ještě připomínám teda, že tu je to soutěž z Yankee, kde můžete vyhrát klávesnice, myše, sluchátka. A napište mi schválně sem do komentu potom, jestli jste poznali ty obrázky, aniž byste viděli tohle video, jestli jste věděli, o jaký hry jde, protože nejsou tak známí mezi hráči. No a my se uvidíme u dalšího videa, kde si popovídáme o prvku auto healingu. No, co víc říct, mějte se krásně a do krytu. Počátku prvku střílení naslepo skrytí se musíme totiž vylízat prdel.